Naše gymnázium získalo finanční podporu pro další samostatný, v pořadí již třetí projekt školy pro následující 2 školní roky 2012 až 2014. Jde o projekt se zaměřením na kulturu, sport i volnočasové aktivity studentů, ale i tradice a kulturní dění ve městě a okolí. Budeme spolupracovat s dalšími 5 zeměmi Evropy, a to s Polskem, Německem, Portugalskem, Rumunskem a Tureckem. První návštěva v polském městě Těšín se uskuteční již na počátku prosince, sejdou se tam studenti a učitelé z jednotlivých projektových zemí. V dubnu příštího roku poletíme na návštěvu do Rumunska a červen 2013 bude pro naše gymnázium velice důležitý, protože budeme hostit všechny země u nás. Budeme představovat nejen naši školu, Hustopeče, seznamovat studenty s našimi aktivitami, zálibami a samozřejmě i tradicemi. Historií a kulturou nejen Hustopečska, ale i celé České republiky. V září 2013 nás čeká návštěva Německa, v prosinci pak návštěva Turecka a v dubnu 2014 návštěva Portugalska. Projektu se zúčastní studenti naší školy, kteří mají zájem v této oblasti rozvíjet své znalosti a schopnosti. Očekáváme, že se dozvíme mnoho zajímavého o partnerských zemích, poznáme jejich krajiny, města i školy a zažijeme spousty legrace. Jsme rádi, že se do projektu zapojuje a podporuje nás i spousta našich učitelů a ředitelství školy. Tvůrci a garanty projektu Comenius pro rok 2012 až 2014 jsou paní učitelky Věra Komoňová a Simona Chrastělová. Věříme, že pod jejich vedením a spoluprací s dalšími vyučujícími se máme na co těšit. Pokud byste měli zájem i vy zapojit se do našeho projektu, budeme moc rádi. Potřebujeme nejen studenty, ale i veřejnost, rodiče a ostatní zájemce. Naše škola organizuje mnoho poznávacích zájezdů a exkurzí. Projekt Comenius bude ale obohacen pilnou 2letou prací nás všech. Bude třeba točit reportáže, tvořit dotazníky a PowerPointové prezentace, domlouvat program návštěv i pobytu studentů a učitelů z cizích zemí u nás. Program projektu je již v plném proudu a doufám, že nám přinese mnoho nového a nepoznaného, zajímavého i poučného a hlavně spoustu legrace a nová přátelství. Ve škole jsme vytvořili studentský realizační tým a plánování spolupráce a cest za hranice všedních dnů právě začíná. Welcome Lang Lev Comenius. Lang leve da Comenius. Nech žije Comenius. Comenius longa vida. Trajaska Comenius. Jašásin Gmenius. Vítejte v Comeniu.